Řím, často přezdívaný Věčné město, je pro své nesmírné historické bohatství jednou z nejnavštěvovanějších metropolí světa. Jeho založení se datuje mezi 10. a 8. stoletím před naším letopočtem. Je to tedy jedno z nejstarších evropských měst. Řím je městem mnoha tváří. V myslích turistů však jednoznačně převládá ta historická. Nejznámější starověkou památkou, zobrazovanou na známkách i mincích, je Koloseum, největší antické divadlo z roku 80. Hned v sousedství Kolosea se k nebi vypíná Konstantinův oblouk, kde v dobách starověkého Říma začínaly vítězné pochody. Pod jeho klenbou projdete k někdejším lázním Terme di Eliogabalo a k troskám největšího chrámu antického Říma, který byl zasvěcen Venuši, bohyni lásky a krásy, a Romě, ochránkyni Říma. Městem protékají kalné vody Tibery, pojmenované po jednom ze starověkých bohů. Okolní paláce a chrámy se snad nedají ani spočítat, natož je obejít za jednu dovolenou. Proto většina turistů vyráží jen na ta nejproslavenější místa, například na náměstí Piazza Navona, postaveném na místě starověkého stadionu. Hlavním architektonickým skvostem je tu barokní chrám Sant'Agnese in Agone, dostavěný v roce 1672. Uprostřed náměstí nemůžete přehlédnout dvě Berniniho fontány. Ta první představuje mouřenína s delfínem. Kolem osvěžující fontány je stále živo. Mezi venkovními kavárnami se proplétají různí kejklíři a živé sochy a do všeho toho mumraje vyhrávají balkánští muzikanti. Můžete jen tak posedět a poslouchat muziku nebo z určení vody, a nebo si domů odvést portrét od některého z pouličních malířů. Druhá Berniniho fontána je postavená kolem egyptského obelisku a postavy na ní představují 4 nejdelší řeky tehdy známých kontinentů: Dunaj, Gangu, Nil a Rio de la Plata. Co by kamenem dohodil, je odsud také starověký Panteon. Snad žádný z návštěvníků Říma nevynechá půvabnou fontánu di Trevi, kterou proslavila koupací scéna Marcella Mastroianniho a Anity Ekbergové ve filmu Sladký život. Voda do fontány přitéká z větší části podzemním kanálem Aqua Virgo, který nechal vybudovat Marcus Vipsanius Agrippa už v roce 19 před naším letopočtem. Ulice Via Condotti, která se stala luxusní nákupní zónou plnou obchodů věhlasných značek, vede k další oblíbené zastávce návštěvníků, k takzvaným španělským schodům. Barokní schodiště z první poloviny 18. století stoupá po 138 stupních ze Španělského náměstí ke kostelu Santa Trinita dei Monti. Méně romantickým, o to však historicky významnějším místem je Andělský hrad, původně Hadrianovo mauzoleum. Byl vybudován na pravém břehu Tibery mezi lety 135 až 9 a v průběhu věků byl několikrát pobořen, opraven a přebudován. Původně ho nechal vybudovat římský císař Hadrián jako rodinné mauzoleum. Později sloužil jako papežská pevnost propojená tunelem ve hradbách s Vatikánem, jako rezidence i jako těžký žalář. Za mohutnými zdmi Andělského hradu jsou pohřbeny takové osobnosti jako císař Hadrián nebo Marcus Aurelius. Řeka Tibera už dávno není jen páchnoucí stokou a její tok vás spolehlivě nasměruje k největšímu lákadlu věčného města, do Vatikánu. Ten je s rozlohou přibližně 44 hektarů a méně než 1000 obyvateli nejmenším státem světa. O to větší je však jeho bohatství ukryté ve zdejších galeriích a archivech. Jako maják vám bude na cestu svítit bělostná kupole baziliky svatého Petra.
Vstupní branou do Vatikánu je Svatopetrské náměstí, jedno z nejkrásnějších veřejných prostranství světa. Radost z nezměrné architektonické krásy však kazí nesčetné davy hlučných turistů a poutníků z celého světa. Za dnešní podobou náměstí nestojí opět nikdo jiný než Lorenzo Bernini. Náměstí se skládá ze dvou prostranství, většího elipsovitého a menšího lichoběžníkového. Prostor lemuje 17 metrů široká a 15 metrů vysoká kolonáda, podpíraná 284 sloupy a 88 pilíři. Do celého monumentálního prostoru náměstí se vejde více než 400 000 lidí, na které z horní římsy kolonády schlíží sochy svatých, po 70 na každé straně. Svatopeterskému náměstí dominuje Apoštolský palác, oficiální rezidence papeže se slavným balkónem, ze kterého svatý otec promlouvá k věřícím. Největší zájem mají ale návštěvníci o interiéry, zejména o slavnou obrazárnu. Mnozí jsou schopní vystát v letním horku mnohahodinovou frontu, aby mohli spatřit největší poklady, jaké křesťanská kultura nashromáždila za 2000 letí. Přímo z náměstí můžete odeslat i pohlednici rodině s raritní známkou nejmenší země světa. I když je na území Říma těžko uvěřitelných 2573 křesťanských kostelů, kroky všech věřících vedou ve výsledku stejně na jediné místo, do srdce katolické církve Vatikánu. Poutníci z celého světa se na Svatopetrském náměstí společně modlí nebo zpívají náboženské písně, které jim přinášejí útěchu a smíření. Staré přísloví praví, všechny cesty vedou do Říma. Tak neváhejte a najděte si i vy čas na cestu do tohoto úžasného města plného historie.